Ani letošní 11. listopad nebyl výjimkou a Bílý kůň dovezl Martina pod Bílou věž na Velké náměstí. Stalo se tak přesně ve 3 hodiny odpoledne a přítomní si už od 2 mohli pochutnávat na svatomartinských rohlíčcích, víně a mnoha dalších tradičních lahůdkách. Martin dorazil na náměstí i se svým doprovodem a všem popřál klidné prožití vánočních svátků. Pak už se na jeho koni mohli povozit i malé děti. Program na náměstí zpestřil pěvecký sbor Kantiléna, připraveno bylo mnoho dalších doprovodných akcí. Mohli jste vystoupat na Bílou věž za poloviční vstupné, prohlédnout si kapli svatého Klimenta i katedrálu svatého Ducha za doprovodu Varhan. Akce na náměstí nebyla v centru jediná. V prostorách Adalbertina i na přilehlém parkovišti se celou sobotu konaly martinské trhy. Prodejci a řemeslníci tam nabízeli výrobky lidové tvorby a předváděli umělecká řemesla.